Zakrućcie holki! Koukejte na to! Že jsme tady, Johanko, na Vánoce roku 2014, na štědrý den, s kamarádem tady, Achimem, jsme vystoupili na horu ve švýcarských Alpách. Kopec tedy v tom smyslu, který je skoro stejně velký jako Sněžka. Jmenuje se Ferenspitz a má 1500, wie viel Meter ist das? 1500? 1506. Also 1506 metrů. A teď mi můžete opravit, protože já už jsem dlouho nestudoval Krkonoše, jak je vysoká Sněžka. Jestli je vyšší, patrně bude o kousek vyšší. Ale byl to krásný výstup. Gipfelbuch, to je vrcholová kniha ve starý termosce ještě z války. Tam se zapíše, kdo na ten kopec vyleze. Tady se můžete ještě podívat, jak to tady kolem vypadá. Tak tohle je ten vrchol, na kterém jsme stáli. Tam, když se podíváme přímo na sever, tak vidíme kopečky, které se zvedají od Bodamského jezera směrem na jih, teda k těm Alpám, že jo? Tamhle, kdo máš bystrý oko, vidí konec jezera Bodamského a hranice s Rakouskem, jo, a Švýcarskem, tam jsou ty města Bregenz a Lindau. Jdeme dál doprava, vidíme tady údolí Rýna, plochou krajinu, kde dřív se byly velké záplavy, že jo? Teď je to Rýn, ale už konce od 19. století od konce je regulovaný, a potom se zdvíhají Alpy tamhle na východní straně toho Rýnského údolí, to jsou Lichtensteinské Alpy a za nima Bavorské Alpy. Ale si takhle vememe a podíváme se na západ, tak pomalu se dostaneme na to vysoké pohoří tady Sentis, zasněžené, dominantní hora a Apensen. Tak dáme žlučku. Ahoj, pěkný Vánoce. Johanko, kuče holky, mám pro vás vánoční dáleček, tak na něj koukejte. Tam nahoře na vrcholu, tam byla pořádná zima, tam to pučelo, jo. Ale tady dole, kousek pod vrcholem, jsme našli bohýnek, tak jsme ho oživili a já vám tady zahraju vánoční melodii. Tak to máte k narozeninám, k Vánocům a vůbec ke všemu. Tak ať jste zdraví, spokojení, ještě aspoň po 100 dalších Vánoc a vždycky ať najdete krásný místa, kde ta síla znovu zrození a narození nového života, jako o Vánoci slavíme, se vám připomíná. Ahoj!
Dobrze.